vzděláním. Je určen k plnění úkolů jako konvekční vrtulník s dlouhým doletem, přičemž ale může dosáhnout rychlosti turbovrtulového letadla. V-22 byl vyvinut a vyrábí společně firmy Per Helikopter, Textron a Boeing. Tento letoun má rozpětí 14 metrů a dosahuje dva rotory o průměru 11,6 metrů, poháněné motory Rolls-Royce T406. Na palubu se vejde 24 sedících vojáků nebo 32 vojáků při plném naložení. V letadlové konfiguraci může letět rychlostí přes 500 km za hodinu. Za jeho civilního sourozence můžeme považovat letoun Bell Augusta BA-609 zalétaný roku 2003. Mám informaci, že by se ještě měl vrátit. Doufám, že ano. Ještě aby ne, přece nebylo američan takový sochaři. Je konvertoplán uspůsobený pro start i přistání stejné jako u vrtulníků. Jeho rotory se ale během 12 sekund mohou natočit až o 90 stupňů dopředu a pracovat jako u běžného vrtulového letounu. Díky tomu dosahuje Osprey ve srovnání s vrtulníkem výrazně delšího doletu. Další významnou výhodou letounu je jeho skladnost a proto bývá letoun často ve výbavě letadlových lodí. Křídla V-22 lze složit souběžně s trupem a listy obou vrtulí natočit na jednu stranu. Vnitřního vybavení ve skleněném kokpitu V-22 jsou umístěny 4 multifunkční displeje a 5. sdílený centrální displej jednotky. Pilotům se tak dostává množství obrazových informací, včetně digitálních map nebo stavu systému. Posádku tvoří 4 osoby, 2 piloti a 2 palubní inženýři. Takže nyní jste měli vidět jedinečnou možnost vidět tento typ unikátního letounu, který dnes letiště v Ostravě opustí. Ano, dámy a pánové, skutečně je to tak. Letoun Osprey, neboli Osprey, obě dvě varianty výslovnosti jsou možné, skutečně opouští letiště Leoše Janáčka. Pokud jste měli to štěstí, jako já vidět ho na statické ukázce, případně si ho třeba i projít, tak vězte,